Zapl jsem. Že? Tak mám dát na to, pak na ní a pak začít zrát? Takhle? Je to přehnané. Není to přehnané. Jebát, ale když nic neřekneš, tak to není pochopit. Ale jebát. Já bych řekla jenom jebat. Ale jebat je divný. No to? Tohle z nebo kluso. Jdeme. Co je to?